Jakube, dal jste druhý gól, ten první byl v minulém zápase, tak na tu produktivitu jste si musel počkat, ale teď to stojí za to. Ano, jsem za to rád, že se mě povedlo i v druhém zápase po sobě trefit. Navíc teďka už o výherním, takže fakt si to moc vážím a jsem za to rád. Při té situaci jsem si chvíli říkala, jestli už jste možná vlastně nepropásl tu šanci, ale nakonec jste teda vytáhl parádní střelu. No, já jsem chtěl nejdřív prostrkovat na Vášu, ale to se nepovedlo, tak jsem si to sekl potom ještě na pravou nohu a vystřelil jsem to na zadní, spadlo to tam krásně, tak jsem na to ještě jednou moc jsem na to rád. Kde se ve vás vzalo takové sebevědomí dnes proti Slávii? Tak vlastně je to nástavba, my už nemůžeme nebo nemáme co ztratit, tak jsme do toho chtěli vlítnout, chtěli jsme dát zapomenout na to minulé utkání a to se povedlo a jsme na to strašně rádi. A jak jste si užil celkově ten dnešní zápas? Jo, bylo to super, jako takový každý zápas proti takovým soupeři, jako je Slavia, Sparta, to se dá jenom užívat a prostě na tom hřišti musíte makat od první do poslední minuty a tím, že jsme to zvládli, tak to je to nejlepší, co může být. Takže proti Spartě další gól. Bylo by to pěkný. Děkuji za rozhovor. Díky, naschle.